Do League of Legends přijde v následujících dnech novej hrdina s názvem Smolder. A jelikož se jedná o malýho a roztomilýho smrt přinášejícího dráčka, pojďme se ho společně představit. Jedná se o AD Castera, tedy o šampiona, který sice dává fyzické poškození, ale velká část jeho schopností se odráží ze schopností, například jako Ezreal. Smolder je dračí mládě z plemene vyšlechtěných kamavorských císařských draků. Jako mládě byl unesen Noxiany, které všechny spálila jeho máma. Později ho objevil malý chlapec, jeho první kamarád, který mu dal jméno Smolder. Je to sice mládě, ale set sakramensky nebezpečný. Říká se, že jednou si chtěl hrát a omylem mu toho spálil celý les. Smolder se rád zlepšuje a učí. Hledá každou příležitost si své schopnosti procvičit a to se konec konců odráží v jeho herním kitu. Jeho pasivní schopnost je dračí výcvik. Když Smolder zasáhne šampiona nebo zabije soupeře pomocí svého kvéčka s názvem Super ohnivý dech, získá stupeň do svého dračího výcviku. Tyto stupně zvyšují poškození jeho schopností a tak ho v průběhu zápasu dělají čím dál tím víc nebezpečnějším. Jeho Q je super ohnivý dech. Popis této schopnosti není nějak složitý. Prostě flusne oheň a dá tím damage. S Moldrovým tréninkem ale schopnost výrazně sílí a tak s počtem staků na dračím výcviku se dočkáme, že na 25 bodech bude mít kouzlo plošné poškození. Na 125 vyšle výbuchy i za svůj cíl a na 225 navíc hodí dotku, která během 3 vteřin bude způsobovat true damage poškození na základě maximálního zdraví soupeře. A navíc, pokud se dostane pod určitý práh, dostane execute. Véčko se jmenuje Hpsi! Jakože kýchnutí. Smolder si rozkošně kýchne a omylem u toho upálí a zpomalí soupeře. Pokud navíc trefí šampiony, přidá ještě extra poškození z výbuchu. Ečko se jmenuje Plác Plác, jakože mává křídlama. Malej a roztomilej Smolder zatím není nejlepší letec, ale chvilku létat zvládne, a to dokonce i přes zdi a hory. Během letu navíc zvládne zaútočit na nepřítele s nejnižším zdravím v dosahu. No a konečně jeho ultimátní schopnost je to, co si všichni pamatujeme z dětství. Jmenuje se totiž MAMI! Když už Smolder neví jak dál, zavolá si na pomoc maminku. Obří drak se přiřítí a vychrlí oheň na všechny, kteří její dítko ohrožují. Čímž způsobí poškození i zpomalení nepřátel. Pokud se navíc v ohni nachází její syn, doplní mu životy. Smolder vypadá fantasticky. Konečně tu máme zase něco roztomiloučkého a rozkošňoučňáčkého, co ti uškvaří maso a žárem rozdrtí tvoje kosti na prach, až po nich nezbyde nic než oblak dýmu nad něčím, co se dalo nazvat dřív tvou mrtvolou. Nejspíš ho budeme vídat na botlane, tak až ho potkáte, moc ho neštvěte, nebo na vás zavolá svoji mámu.